Ahoj, v tomhle videu budeme sedět celou dobu. Nicméně se u toho docela pěkně rozhýbeme a velice pravděpodobně i trošku zapotíme. Na začátku si trošku rozhýbeme pánev. Je to jenom z toho důvodu, že celou dobu budeme hodně rozhýbávat svaly okolo pánve. Flexory, extenzory primárně, takže hýžďový svaly, svaly vepředu. A pokud ten pohyb nebude dostatečně vycházet z pánve, je velice pravděpodobný, že nebudete protahovat nebo rozhýbávat to, co bychom chtěli, ale můžete si potom jak kdyby dělat tenzi někde jinde, primárně na zádech. Takže tak, jak sedíte, zkuste navnímat svoje sedací hrboly. Jinak, čím vyšší budete mít lavičku, nebo to, na čem sedíte, klidně židli, tím jednodušší to většinou je. Čím nižší to je, tím potom budete muset sedět níž v těch pozicích a velice záhy zjistíte, o čem mluvím. Takže sedněte si, ideální je, i když je to trošinku tvrdší, abyste cítili ty sedací hrboly, a zkuste jenom s ponostytkou pustit dopředu, dolů a pak křížovou kost dozadu dolů. Takže podsadím a vysadím. Podsadím, vysadím. Tady toto video já se budu snažit udělat trošinku kratší. Podsadím, vysadím, ale vy si ho klidně můžete potom udělat trochu delší. Není v tom problém. Zkuste vnímat, jak se vám během třeba toho vysazování vytahuje hlava nahoru ke stropu. Jak rostete. Často pozice, kde jsme nejvyšší, je ta optimální. Ukazuju to v uvozovkách, ale je to ta napřímená pozice. Takže tenhle pohyb, pokud cítíte, že je tam malej, tak si budete dávat lehčí varianty. Pokud cítíte, že tam není žádnej, tak zkuste ještě chvilku podsazovat a vysazovat. Tak, princip tady tohohle, co budeme dělat, bude takový, že já si vždycky sednu ideálně jenom hýžďovýma svalama, ne už hamstringama, jo? Si vás nebudu na tom sedět tady takhle, ale ideálně jenom těma hýžďovýma svalama a jenom pravým, takže dejme tomu pravou půlkou a levou nohu si dám dozadu. Zapřu se s tou nohou pěkně vzad a teď zkusíme úplně pokrčit to zadní koleno a zkusím ho natáhnout. Pokrčím, natáhnu. Všechno budeme dělat 5krát, natáhnu. Pokud byste už tady cítili, že je nepříjemný tu nohu natahovat, že vám tu pánev překlápí moc dopředu a bolí vás to, tak nebudete propínat úplně a všechny ty pozice budete dělat v té pokrčené. Necháme nataženou nohu a zkusíme podsadit pánev a vysadit. Podsadím, takže zabořím sedací hrboly hezky do židle, respektive jenom jeden sedací hrbol, a vyklopím pánev. Podsadím, vyklopím. Můžete cítit, že s tím podsazením se vám chce pokrčovat to zadní koleno, snažte se to tam nepustit, ale úplně s tím nebojujte, lehonký pokrčení je úplně v pohodě. Podsadím, povolím. Ještě jednou, podsadím, povolím, teď to nechám na volno a zkusím jenom pohled nahoru ke stropu, otevřu hrudní kost dopředu a zabalím hrudník dozadu, podívám se dolů. A pak zase otevřu hrudník, podívám se nahoru ke stropu, zavírám hrudník, zatlačím ho dozadu. A znova nahoru. Měli byste cítit, že nohy jsou aktivní. Ty tlačí dolů do země. Povolím. Otevřu hrudník. Hrudník zde půjde dozadu, zavírám hrudník. A teď, když otevírám hrudník, zvedám ruce nahoru ke stropu a natáhnu se s nima dozadu, zavírám hrudník. Nahoru ke stropu, podívám se za nima, natáhnu se dozadu. Můžu jít nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru,
Výdech dolů. Zakulatím hrudník. Zatím se hýbeme jenom hrudníkem. Nádech nahoru. Výdech dolů. Ještě zůstaneme na téhle noze a jenom se s rukama natáhnu dopředu, co nejvíc dopředu, co to půjde. Tím si zatížím přední nohu. Na té přední noze mám koleno nad kotníkem a obloukem se s těma rukama natáhnu do zádu, do lehkého záklonu. A zase nádech dopředu a výdech hezký do zádu a snažím se mít zadní koleno natažený. Nádech dopředu, výdech hezký do zádu. Ještě dvakrát, nádech dopředu a výdech dozadu. Naposledy nádech dopředu a výdech dozadu. Perfektní. Otáčím se na druhou stranu. Zase sedím jenom jižďovým svalem na té židličce. Tak a opět. Pokrčím zadní nohu, pomalu ji propnu. Pokrčím, pomalu propnu. Vy asi nevidíte tu nohu. Pomalu pokrčím, propnu. Pořád si tu pozici upravujte podle toho, jak potřebujete. Pravidelně dýchejte, nezadržujte dech. Představte si, že vaše noha stoupá, vaše hlava stoupá nahoru ke stropu. Tak, ještě jednou pokrčím, natáhnu nohu dozadu. A teď se snažím mít zadní koleno natažený a zkusím podsadit pánev a vysadit. Tady toto je moje trošku tuší strana, takže určitě se mi to zadní koleno bude víc pokrčovat, než když jsem to dělal na té druhé. Podsadím, vysadím. Podsadím, vysadím, naposledy. Podsadím a vysadím. Snažím se nechat zadní koleno natažený, ne tak, abyste cítili tlak na bedrech. Pokud ucítíte tlak na bedrech, to koleno si víc pokrčte, úplně v pohodě, není problém. Pokud byste cítili, že ta pozice je moc náročná, tak si prostě pod zadek prostě vemte něco vyššího. A zase hrudní kost jde nahoru ke stropu, podívám se nahoru ke stropu, nádech a výdech, hrudní kost couvne dozadu, hezky zakulatím ten hrudník. A zase nádech, hrudní kost stoupá ke stropu, podívám se nahoru, výdech, zavírám hrudník. Nádech, pohled nahoru a výdech, pohled dolů. Zavírám hrudník. S nádechem ho otevírám. Výdech, zavírám. Nádech otevřu. A výdech zavřu. A teď s nádechem pohled nahoru, ruce nahoru a za sebe. A výdech, ruce za mě. Ale nepřenáším váhu nějak dopředu. Držím si to vlastně pořád hezky nad pánví, ten hrudník. Nádech nahoru. A výdech zavřu. Nádech otevřu. Výdech zavírám. Nádech otevírám. Výdech zavírám. Ještě jednou. Nádech. A výdech. A teď s nádechem přenáším váhu na přední nohu a s výdechem jdu s rukama do zádu. A zase nádech dopředu a výdech dozadu a nahoru. Nádech dopředu a výdech dozadu nahoru. Ještě dvakrát. Nádech dopředu, výdech dozadu nahoru. Naposledy nádech dopředu a výdech dozadu a nahoru. Pomalinku přehodíme nohy. Teď uděláme takovou drobnou změnu a sice tu zadní nohu já si posunu co nejvíc do strany. Já mám levou nohu vzadu, takže si tu levou nohu dávám doprava. Dávám si ji doprava tolik, co mi dovolí ta židle. Jo?
Občas je to takový trošku krkolomný, ale jak si na to zvyknete, je to úplně v pohodě, respektive jak si do toho dobře naštelujete. Jo, takže já mám tu levou nohu co nejvíc vpravo, co to jde, a pravou nohu si kvůli tomu musím zapřít taky trošku doleva. Jo? Takže vlastně ty nohy jdou tak jako šikmo od sebe. Levou nohu mám vpravo za sebou, pravou nohu vepředu. Tak a teď natáhnu ruce před sebe a půjdu s těma rukama doprava a nádech zpátky. Výdech doprava, nádech zpátky. Výdech doprava, nádech zpátky. Pokud to půjde, snažím se mít zadní koleno natažený. Výdech doprava, nádech zpátky. Výdech doprava, nádech zpátky. Půjdeme naposledy. Výdech doprava, nádech zpátky. Teď půjdu jenom s pravou rukou a půjdu nahoru a dozadu. Můžu se levou rukou opřít o pravý stehno, nádech a výdech. Pravá ruka se natahuje dozadu a nahoru. Nádech a výdech dozadu a nahoru. Váha zůstává někde uprostřed mezi těma nohama. Ještě 2 opakování. Výdech dozadu a nahoru. Naposledy nádech a výdech dozadu a nahoru. Ještě zvednu ruce nahoru ke stropu. Nohy jsou pořád pěkně aktivní, může to být trošku těžší, ale aktivita tam je. Ruce jsou zvednutý a natáhnu se s těma rukama mírně doprava a mírně doleva. Mírně doprava, mírně doleva. Volím takový rozsah pohybu, tak aby mi to šlo, aby to nebylo příliš bolavý, aby to bylo v pohodě snesitelný. Nádech a výdech. Nádech a výdech do strany. Půjdeme ještě 2krát do každého směru. Nohy jsou aktivní. A výdech. Tak, skvělý. A znova prohazujeme nohy. Takže zase si dám si na levou půlku. Tu levou nohu si rovnou můžu hodit trošku doprava. Pravou nohu si hodím co nejvíc doleva, co mi to umožní. Moje židlička, stolička. Používám svou židličku, na které se dávám při masážích. Už je trošku rozvrzaná, tak se omlouvám, jestli je to slyšet. Snažím se zadní koleno natáhnout, ale zase, pokud by to nešlo, po případě, pokud by vás kvůli tomu mělo bolet v bedrech, tak ho mějte takhle pokrčený to koleno. Pokud by to bylo pořád nepříjemný, je potřeba to vypodložit trošku výš, takže si dejte pod sebe polštář, anebo si prostě sežente vyšší židli. A pojďme na to. Ruce před sebe a výdech do rotace. Nádech, výdech, rotuju. Nádech, výdech, rotace. Půjdeme ještě jednou. Skvělý. A teď jenom pravou ruku opírám na přední stehno. Nádech. A s výdechem se levá ruka natahuje dozadu a nahoru. Můžete cítit natažení prsních svalů. Eventuálně pořád té přední strany stehna na zadní noze. A nebo u vás můžou táhnout klidně břišní svaly. Půjdeme ještě jednou. Skvělý. Zvedáme ruce nahoru ke strpu a jdeme ze strany na stranu. Zadní koleno se snažím mít pořád natažený. Obě nohy jsou krásně zapřený. Jsou aktivní, tlačí do země. Nespolíhám se jenom na tu židli. To je jenom taková podpora. Dýchám pravidelně, nezadržuju dech. Dáme ještě 2krát do každého směru. Tak, skvělý. A znova prohodíme strany.